Tak hezký den dámy a pánové, dnes je pondělí 9. května a od mikrofonu vás za společnost XTV zdraví, po kratší přestávce opět Jaroslav Brichta. Tak já jsem zpátky, snad jsem to všechno nezapomněl, jak se to dělá, tady ty videa. Zpátky z tripu v Omaze, abyste mi teda věřili, že jsem tam fakt byl, tak tady mám fotku s mistrem. Potkli jsme se v jeho oblíbeném steakhouseu. Takže jasný důkaz, samozřejmě. Takže za mě super akce, doporučuju všem. Pokud se bojíte toho, jak to tam probíhá, že se na tu akci nedostanete a tak dál, protože vím, že se mě na to pár lidí ptalo, tak se fakt nemáte proč bát, protože v nějaké oficiální legal proxy od brokera vlastně ani nemusíte mít. Tak jak jsem to tam sledoval, tak stačí v podstatě jakýkoliv výpis od brokera kde je prostě tato akcie, je tam vaše jméno, ano to úplně bohatě stačí, ty paní se to tam kontrolují, tak mají věkový průměr asi neúplně tak vzdálený Warrenu Buffettovi, sami často neví, na co se tam dívají a je to v podstatě opravdu jenom formalita, takže pokud se tohleto bojíte, není se čeho bát. A i kdyby vás tam náhodou z nějakého záhadného důvodu nepustili, nebo nechtěli pustit, protože máte nějaký pochybný výpis, tak i tak není problém, protože na každého akcionáře jsou tam čtyři vstupy, když se někoho zeptáte, jestli má něco navíc, nebo v té frontě se zeptáte, jestli by vám nevzal jeden navíc, protože většina lidí si bere třeba jenom jeden vstup, tak prostě úplná pohodička se tam dostat. Takže tohle se fakt bát nemusíte. A jinak za mě super akce, jsem fakt rád, že jsem tam jel. Senově to vychází taky docela v pohodě, si myslím, je to tak strašné. Letenka, myslím, 20 tisíc a to ubytko já byl teda v centru, takže tam to bylo trošku dražší, ale pokud jste dál od centra, tak se dá, myslím, sednat za nějaký 3 tisíce, na noc, plus něco za Uber, takže taková v podstatě dovolená. myslím, že pokud hotel buknete v den, kdy Berši roznámí, kdy se koná ten meeting, tak stihnete pravděpodobně ještě normální ceny, protože většina těch hotelierů na to reaguje se zpožděním, Takže a ty normální, ceny, ty normální, ceny, jsou proti tomu víkendu poloviční, takže si myslím, že se to dá docela, docela, docela dobře pořešit. Um, takže jo, super, kdyby vás něco zajímalo, klidně se ptejte, uh, za mě je opravdu vydařená věc, A jsem rád, že jsem že jsem si udělal ten trip, no a taky jsem rád, že už jsem zpátky. Um, já jsem tak po očku sledoval, co se na těch tezích všechno děje a uh, teda nestačilo jsem se občas divit, uh, <laughs> takže uh, dnes to dávám jenom tak jako takový nějaký schrnutí moje dojmy uh, z toho minulého týdne. Uh, nějaký zajímavé věci, co mě, co mě, co mě, co mě, co mě zaujaly teda uh, S tím, že potom zase v dalších dnech se mrtneme na vaše dotazy, jestli mi tady něco Něco naskládá uh, No uh, takže k tomu minulému týdnu docela musím říct divočina A Překvapivě volatilní, když, když se mrtneme na to SNP, tak uh, Ono teda, co mě zaujalo, tak je to, že Já jsem si myslel, že ty trhy byly hodně pod tlakem, ale nakonec jsem se díval a Oni v podstatě S&P 500 uzavřeli jenom minus 0,21 za ten celý minulý týden, tak Nasdaq minus 1,5, takže je docela zajímavý, že že ten propad nebyl větší, protože ta volatilita tam rozhodně byla. Když se podíváme na uh, ty jednotlivé dny na S&P 500, vezmeme za ještě před ten, ten předminulý týden, kdy jsem tady nebyl, tak uh, plus 1%, plus 3%, minus 4%, pak to bylo 0,9, a pak plus 2,6, minus 3,2, minus 1,1. Takže ty tady jsou dost volatilní, VIX tam taky docela pěkně vystoupal v těch, v těch minulých dnech, hlavně ten konec dubna, kdy jsme se v podstatě dostali a drželi jsme se docela dlouho nad 30 bodovou hranicí, v jsme tam pořád, takže volatilita tam vidět jde, takže hodně rostou, klesají, S&P 500 momentálně uh, už teda pod tím březnovým low, s tím, že uh, to je teda nějakých kolik procent do těch all time high, Nějakých 14%, což už je taková docela pěkná korekcička, už, už se to dostává do takových nějakých normálních mezí, už to není takové jako lehká korekce. uvidíme, jestli to ještě bude trvat. Samozřejmě velké téma je FED, velké téma jsou ty výnosy. V tom minulém týdnu teda nám FED zvýšil sazby nám FED zvýšil sazby o kolik to bylo, v o, 50, o 50 bazických bodů. A což byl teda uh, první půlprocentní nárůst sazeb za, jak tady píšou, 22 let. Uh, tak to čekal ale podle, podle Paula může podobné zvýšení přijít i na další zasedání, s tím, že od těch 75 bazických bodů by to prý růst nemělo. Uh, zatím teda zdá se. Uh, balance sheet by měl začít klesat v červnu uh, od nějakých 47,5 miliard dolarů, potom v červenci a v srpnu to samé, a potom až by, to mohli, takže na těch 95 miliard dolarů, jak jsme se bavili už dříve, jak už to Fed naznačoval, takže čeká se docela solidní utahování měnové politiky a to samozřejmě jde vidět všude. Když se mrtneme na ty výnosy desetileté, tak to byl asi ten hlavní důvod, proč, proč ty tady byly tak nervózní, proč třeba klesaly, hlavně samozřejmě ty důstovky znova. Ty desetileté výnosy jsou na 3,13% takže tam byl docela kvalitní nárůst v těch posledních dnech, s tím, že i ty třeba dvouleté jsou na 2,7, tři leté na 2,9, už pěti leté jsou na 3%, takže tohle úplně moc nechutná těm investorům, do toho nám zase dál rostou samozřejmě ty sazby v celé té ekonomice, tohle, je tři, tohle je třicetiletý fix na hypotéky, ten už je na 5,5%, což je nejvyšší úroveň od roku 2008, takže tohle samozřejmě taky trošku je znát a asi to bude bolet na tom trhu s když ten zatím zdá se zůstává docela v dobré kondici. No a pravděpodobně ty výnosy a samozřejmě inflace budou naprosto dominantním tématem i v těch nejbližších dnech, možná týdnech, tom no spíš týdnech, protože samozřejmě ten trh se toho bojí. Teď je otázka, jestli tohle už je ten pík, nebo máme před sebou ještě nějaký další růst těch výnosů a o tom právě bude rozhodovat inflace. A když jsem se díval na, že inflace má být zveřejněna teďka ve středu, a když jsem se díval na ten středeční odhad na Bloombergu, tak ono to vypadá, že ten trh fakt počítá s tím, že už je to pík, jo? že už respektive to, co bylo v tom březnu, byl, je, vrchol. A teď v tom dubnu se čeká, že by inflace měla klesnout z nějakých 8,5 na 8,1. A ta jádrovka by měla klesnout z nějakých 6,5 na 6. Takže to by teoreticky, teoreticky mohlo znamenat, že, že ta očekávání ohledně to utavání milové politiky už nebudou se dál řekněme nějak jako více uh, zvyšovat. Jo. Připomínám, že na tom posledním zasedání fedu, kde se defec zveřejňoval ten svůj dotchart, tak uh, tam. FED posunul tu hlaďku očekávání trochu výš, když řekl v podstatě, že, by, že vidí ty sazby v koncem roku 2022 na 2%. Jo? A mezi tím posledním točártem a dneškem uběhlo docela, docela dost času a najednou trh, protože FED indikoval 2%, stále vlastně indikuje, tak najednou trh očekává, že by do konce roku ty sazby měly být na 2,8%. Takže ta očekávání trhu porovnání s tím, co signalizoval ten FED, se docela výrazně posunula. FED zdá se, je trošičku uh, behind the curve v tomto ohledu. A ta očekávání se posouvala, protože samozřejmě inflace a tak dále, tak dále, vysoké ceny energii a tyhle ty věci. No a pokud se ukáže, že ta inflace teď klesá, tak ta očekávání trhu by už nemusela dál stoupat, co se týče té implikované, implikované rokové sazby. A to by eventuálně mohlo trošičku zbrzdit ten další růst výnosů. Jo, uvidíme. Hodně bude samozřejmě záležet na právě tom, jaká bude ta inflace, a nejenom inflace v tom dubnu, ale samozřejmě inflace v těch dalších měsících, jo? ona taky potřebuje začít klesat. Jo? Když bude na těch vysokých úrovních delší dobu, tak to je pořád problém. A, tam trošku zase hraje proti tomu, co jsem teďka říkal, skutečnost, že nám zase rostou ceny energií. A když se podíváme třeba na tu ropu, tak ta v minulém týdnu vyskočila na nějakých, na nějakých 110. Jo? Takže Uh, to nevypadá úplně zase ideálně a to, to, tohle prostě bude klíčová věc, co se, s infací, co se s tou infací dál bude dít. Takže tohle uh, budeme samozřejmě sledovat a budeme se tady tom bavit pořád do kolečka, protože je nic důležitějšího na tom trhu momentálně uh, není. No, přemýšlím, jestli jsem k tomuhle tomu chtěl ještě něco říct. Uh... No, když se k tomu ještě vrátím. Každopádně z dalších věcí, co co byly v tom minulém týdnu, a v tom předminulém, minulém, tak samozřejmě je výzadková sezóna. Ta teda pokračuje, ale už docela dost jí máme za sebou. Bylo tam pár docela zajímavých překvapení. Vystřeba ten Amazon, minus 14%, z toho byla docela jízda. Ten tel, Teladoc byl taky docela nářez, tam myslím, že minus 50%, nebo jestli takové, 30, 40, já nevím, po těch earnings. Zase tam byla pár pozitivních překvapení, vystřela ta meta, ta udělala solidní 17% plus po těch výsledcích, když ta čísla nebyla zase nějak úplně extra skvělá, ale prostě nebyla hrozná. A nebo byla docela dobrá, ale nebylo to, že to prostě, jo, ale ten trh na to překvapení, ať už je třeba lehce negativní nebo lehce pozitivní, tak zdá se mi, že reaguje strašně přehnaně. Stejně tak jako v tom, v tom minulém čtvrtletí, tak teď v tom letom, co bylo reportováno, tak ty reakce na řadě akcí byly fakt vysoké, což ukazuje, že ten trh je hodně napjatý, nervózní a si jde to vidět na všech těch, na, na řadě těch, těch akcí. Ta volatilita na reakci na earnings je prostě vysoká, vysoce nadprůměrná, v porovnání s tím, na co jsme byli zvyklí v, té, v minulosti. Jo. Když se podíváme na, ten, na, ty, na ty výsledky, tak 436 firm už reportovalo v 100 SP 500. Většina z nich pozitivně překvapila, nějaký 67% tam bylo pozitivní překvapení. S tím, že ten, ta míra překvapení na tom top a bottom line byla 2,3% na tom top line a bottom line 3,9%. Což je tady máme ukázáno, že je vlastně docela málo. Většinou ta překvapení v těch minulých kvartálech byla výrazně vyšší na těch tržbách jo, na 10% a tak dále, ještě vlastně jsme se dostávali z covidu. Takže pozitivní překvapení tam bylo, ale nebylo tak velké jako v těch minulých kvartálech, takže um, ta výsledková sezóna nemá, řekl bych, nějaký úplně zásadní dopad na ty valuace. Uh, ale že by mě škodila, to si taky úplně říct nedá. Jo. Ten propad fakt na těch indexech je zdá se hlavně o těch, o těch vysokých výnosech a to je naprosto zásadní, zásadní záležitost. No, ta výsledková sezona pokračuje, víme, co tam budeme mít dál za firmy, ale většina těch velkých už je za náma, takže tohle už postupně asi nebude tak velké téma. No, potom, co tam máme dál? NFP byly zveřejněny v pátek, ty dopadly docela dobře. Já ten graf mám zkreslený strašně samozřejmě tím covidem, ale v ten pátek to bylo 428 000, čekalo se 390, nezaměstnanost na 3,6%, takže je docela solidní růst dá se, je tažen hlavně tím sektorem stále, tím sektorem leisure and hospitality, což v podstatě nám říká, že se vrací ta předcovidová ekonomika zpět. Jinak zaměstnanost je už ale v podstatě na těch předcovidových úrovních, takže asi lze očekávat, že ten růst zaměstnanosti, nebo ten to číslo to NFP, do dalších měsíců začne spíše zpomalovat, že už to nebudou tak, tak, tak vysoká čísla, protože vlastně jsme víceméně zpátky tam, kde jsme byli před covidem. A, a co je asi nejzajímavější na tom celém reportu, podle mého názoru, je to, že tam zdobá inflace moc neroste. Když se podíváte na ten, ten vývoj mest, Drůz, tak v podstatě se držíme na nějakých 5,5% už od začátku nebo od konce minulého roku. A že by tady byl nějaký velký nárůst, to se úplně říct nedá. Což je zase takový trošku jako argument, protože že by to s tou inflací nemuselo být tak třeba hrozné, až se v jako naplno propíše do té ekonomiky. Ono hodně se psalo o tom, že zaměstnavatele lákají zaměstnance nějakými speciálními jednorázovými bonusy, když se vrátí do toho, do té práce, že třeba dostanou nějaký vlastně, že sign sign bonus, vlastně, třeba dvoj, dvojnásoben mzdy, Ale to nemá přímý dopad na ten... Na tu průměrnou mzdu, na, ten, na tu základní mzdu. Takže eh, tohle je docela zajímavé, že ten tlak na růst mzdy není zase až tak velký jo, v porovnání třeba s tou inflací, která je vlastně na 10% nebo kolika, eh, nebo na 8,5%. Takže tohle je docela zajímavé eh, na, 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 těch, na tom reportu. Eh, a možná trošku jo, důvod, aby ten FED nepanikařil, samozřejmě ten trh práce zatím zůstává jako velmi silný a nezaměstnanost je nízká, takže, uh, takže jako, uh, určitě nemusí se nějak jako, hlídat FED s tím, s tím, s tím zvýšováním může zvyšovat docela agresivně. No, uh, takže tohle jsem chtěl zmínit, pak tomu ještě uh, teda bankovinle nám zasedala v tom minulém týdnu, ta zvýšila sazby o 25 bazických bodů na 1%, uh, tři lidi z MPC chtěli zvýšení o 50 bazických bodů, banka plý začne odprodávat státní dluhopisy, začne snižovat to svoji bilanci, stejně jako FED, i když zatím teda neřekla úplně kdy a v jaké míře to bude, plý se více dozvíme v srpnu, tak uvidíme. Trh čekal každopádně od Bank of England trošku agresivnější postoj s tím jasným výhledem pro růstaze do budoucna, čeho se nedočkal. Takže Libra v tom minulém týdnu docela kvalitně pod tlakem. A pokračuje vlastně v tom oslobování nepádu samarickým dolarem, poměrně výrazném, momentálně nějakých na 22,80. A pak ještě teda jedna věc, co jsem chtěl zmínit, a to je ta, že samozřejmě pokračují ty lockdowny v Číně, které zvyšují zase tlak na, na supply chains v celém světě. Na Twitteru kolují tady tyhle ty šílené obrázky, jsou ty počty lodí. V u pobřeží Číny, kde se to zdá se strašně štosuje. Já tam nevím, jak moc jiné to bývá ten obrázek proti běžné situaci, ale vypadá to docela zajímavě. Každopádně, pokud jde o fakta, tak údajně teda v šanghajském přístavu se prý zvýšil počet čekajících lodí jenom za minulý měsíc o třetinu. No a údajně až jedna pětina všech kontejnerových lodí nyní čeká v přístavech na odbavení. Jo? Není to jenom v čínských přístavech, je to v přístavech, přístave po celém světě, když pravděpodobně nejvíce jich bude asi v, tom čínsky, v těch čínských přístavech. Takže jo, další taková, takový střípek, potom přeprava zboží ze skladu v Číně do skladu v USA nyní trvá o 74 dnů déle než obykle. Takže tohle samozřejmě úplně nepomáhá. Do toho Čína v těch restricích moc nepolevuje, zdá se. V Šanghaji jsou teď tvrdá omezení už více měně měsíc a žádné jako velké rozvolnění. No a v Pekingu se zavádějí stále nová a tamní lockdown přituhuje, no, přitvrzuje. Takže tohle může být docela issue do těch dalších týdnů, měsíců. To supply chain issue. no uvidíme, a jak, se to, jak se to bude propisovat třeba do té inflace. OPEC mezi tím v podstatě teďka zasral v tom minulém týdnu, Zvýšili teda sazby o 430, a sazby, tu těž 432 tisíc barelů v podstatě podle plánu a víceméně říká, že ten trh s ropou je pořád v rovnováze. V části právě asi díky těm lockdownům v Číně, které mají za následek zpomalování čínské ekonomiky a té poptávky po ropě. takže podle, podle, jejich názoru a, vlastně a Tyhle ty věci přispívají k tomu, že ta poptávka jako neroste ani tak výrazně navzdory tomu, co se děje v Rusku, na Ukrajině a tam zdá se zase ty ceny ropy docela žene nahoru, skutečnost, že EU v podstatě chce do 6 měsíců údajně přestat nakupovat ruskou ropu a do konce roku 2022 i ostatní rafinované produkty dovážené z Ruska, že de facto v EU to vypadá, že chce, chtějí zavést embargo na dovoz nebo na ruskou ropu, plus ještě chtějí zakázat nějaké veškerý, veškerý shipping a pojišťování těch ruských uh, plavidel, že je tady takových nějak x jako protichudých faktorů, které si tu ropu drží na těch 110, 110 dolarech a uh, to taky úplně nepřispívá jo, k té situaci v té světové ekonomice. Takže tohle bude taky věc, kterou si myslím bude docela důležité sledovat do těch nadcházících týdnů. Uvidíme, jak se to všechno bude v tomhle tomu vyvíjet, ale um, ten trh je nervózní, napjatý, uh, vysoké sazby, vysoké výnosy, energie nám rostou, inflace stále není jistá, kdy začne klesat, jak moc rychle bude klesat. Takže asi není úplně čemu divit, že, že nám ty valuace zůstávají, nebo že, že, ty, že, ta, že ta nervozita na těch trzích na, na je taková, jaká je. Jo. Když, když už jsem začal ty valuace, tak uh, jenom tak pro zajímavost, uh, S&P, Price momentálně 20 a forward price earnings je 18. Když se podívám na ty price earnings na S&P, tak oni docela výrazně klesli teda. A kde to máme? V těch minulých, těch minulých měsících, jo, tohle je ten price earnings na S&P 500, víte, že v tom roce 2021 jsme byli na 30, teď jsme na nějaký 20, 20 nebo kde jsme, já nevím, a na tom roce 2018, nebo 2023 teda ten forward jsme na 18, takže to je v podstatě už taková jako relativně normální valuace, bych řekl když se podíváme 10 let zpátky, tak to je plus, minus, OK, ish, price earnings ratio, takže ty tady nejsou zase až tak drahé a kdyby se to náhodou podařilo nějak všechno vyřešit, kdyby se pak ukázalo, že ten, že ten peak inflace je za náma, tak si dokážu docela v pohodě představit, že bychom mohli z těch úrovní třeba nějak lehce růst nebo se držet plus minus, že by tam nějaký další výplach velký nemusel být. No. Ale to je samozřejmě velké kdyby a a na to já zatím úplně neznám odpověď, takže proto říkám, že, že ta inflace a vůbec to nastavení sazeb bude strašně důležité. No. no. a to je více mě asi všechno, co jsem tak nějak chtěl k tomu minulému týdnu, když se budeme bavit o tom, teda, co nás čeká tenhle ten týden. Tak když mrkneme na ten kalendář, tak samozřejmě ta inflace ve středu bude naprosto asi zásadní. A čtvrtek tam nic moc nemáme, PBI jako v Americe, pátek nějaké malé věci, takže ten kalendář není bůh jak nabitý fundamenty a hlavně nás bude teda zajímat ta inflace. No a když se budeme bavit ještě o tom, co nám dělali ten, ten FX, tak v tom minulém týdnu v podstatě eurodolar úplně v pohodě, tam žádné velké změny nebyly, 1,05 momentálně nacházíme, byly tam nějaké náznaky růstu eura, ale to, se velmi, to jsme si velmi rychle rozmysleli. Libra teda o té jsme se bavili, Japonec, ten zdá se pořád beznadějně na těch 130 jenech. Tam hold, vlastně ty vysoké sazby v Americe tomu jenom nepomáhají. A Kanaďan zdá se, jaký trošku ztrácel na páru s tím americkým dolarem. Tady z dolaru prostě docela svědčí ta, ten růst výnosů amerických a jde to vidět na řadě těch minových párů. Australan taky pod tlakem vůči americkému dolaru dnes ráno zase ztrácí. A Novozelandian taky. No, takže, jak říkám, tomu dolaru to docela chutná. No, kačka nám oslabila. Zdá se, že <laughs> trošku v reakci na, to, na ty zprávy o tom, že Aleš Michal má být dalším guvernérem České národní banky. Takže to není úplně lichotivý start, nebo, nebo nebo vizitka hodně toho, co si trh myslí o Michlovi. Zjevně vlastně to bude škůr. nebo ten názor je takový, že, že on bude spíše, a to hlasování tomu napovídá, bude spíše proto, aby ty sazby nerostly tak moc, nebo eventuálně rychle klesaly potom do budoucna. Eh, protože on často hlasoval vám pocit proti eh, tomu zvyšování sazeb Českou národní bankou. Což může být dobré rozhodnutí a nemusí, já fakt nevím, jo. to stouká až čas. No. Je fakt, že ty sazby v Česku teda kvalitně vyrostly. Teď v tom minulém týdnu to bylo, tuším, taky na 75 bazických bodů, takže v Česku to opravdu fakt jako roste, roste drsně a ta kačka ne a ne nějak výrazně posilit. Zlato 18,73, tady jsme trošku vyklesali, stříbro nějaký 22,20, taky trošku jsme klesli, tady mám tato dopu ještě 110, tam uvidíme, co se, se bude dál dít. Máme v tom týdnu, mám pocit, No tam je, ne, nevím. Uh, tohle jsou už ty indexy potom, no. A co nám dělalo, co nám dělalo krypto? 33 tisíc taky úplně, jo, stejně jako ty růstovky, uh, taky krypto, ta korela, tam je. Prostě rostou nám výnosy, investory se stahují z těch rizikovějších věcí do těch, do těch, benchmarků, do těch bezpečnějších přístavů. Docela zajímavé je, že fakt uh, třeba ty akcie růstové, které jsou zahrnuty v, těch, v tom S&P 500, jako je třeba Tesla, tak tam ten výplach zdaleka není tak velký, jako na těch důstavkách, které v těch indexech nejsou. Takže jo, to, co není v indexu, tak si prostě trpí, zdá se, a všechno rizikovější trpí a krypto není výjimkou. Takže 33 tisíc za Bitcoin a 2500 za Ethereum. Nadgas tam taky trošku vyklesal, z těch, no vyklesal. v tom minulém týdnu hodně rostl a v, v pátek uh, z těch vysokých úrovní klesnů, takže z 8,8 na 8 jsme klesli. A tohle je třeba z kukuřice tam taky trošku uh, ztrácela. No, takže zase máme docela zajímavý týden uvidíme, no, co se bude dít v těch nadcházejících dnech. Uh, když se podíváme ještě na futures, tak uh, situace vypadá tak, že no, dnes ráno to jde zase dolů, procento na S&P 500, Nasdaq taky procento. A v Evropa nám klesá o nějakého půl procenta, více než procento vlastně tady máme taky v případě Eurostoxu a DAXu. No, tak vypadá to docela zajímavě, protože ten začátek týdne je stále docela nervózní. A uvidíme, uvidíme, co se z toho vyklube a jak ten týden bude vypadat, ale kdyby se nějak úplně chtělo těm trhům teď lus, to se říct nedá, no. Takže tak, ode mě asi všechno a od zítřka už, jestli teda budou nějaké otázky, tak už najdeme na ten, na ten standardní režim, takže um, mějte se krásně a zítra opět naslyšenou.